Co se stalo s pravicí? Končí? Bude už jenom levice? Nebo liberálové? A nebo je to všechno úplně jinak? Zdá se, že pravicoví voliči ve Velké Británii jsou naštvaní a zároveň truchlí. Zároveň to vypadá, že pravicová konzervativní strana jde ke dnu, ale její jakýsi nástupce Reform Party, dříve Brexit Party, ale nepobírá její voliče, tedy pobírá je, ale nemá své kandidáty a prakticky je nevolitelná a vůbec nezafungovala v těchto volbách. Tudíž tihle pravicoví voliči nakonec, ti, kteří jsou takzvaně modro-oranžoví, tak utekli k liberálním demokratům, kterým najednou velmi stouply preference, což se tak stává, když utíkají, k ním občas opravdu utíkají konzervativní voliči, a také k Labour Party, středolevicové straně, která se stala catch-all party. A tam teď utíkají hodně těchto voličů a ta strana se svým lídrem Keirem Starmerem, který se profiluje, dokonce cituje Margaret Thatcher, a profiluje se jako velmi patrioticky a v podstatě naznačuje, že ta strana je otevřená i pravicovým voličům. Tohle všechno se teďko ve velmi krátké době, ono se to děje další dobu, ale teď se to v podstatě víceméně potvrdilo. A teď tedy ve čtvrtek. Tedy potvrdilo se to, co říkám, všechno se v podstatě potvrdilo, kromě toho, že se moc nepotvrdila Reform Party, protože ta v podstatě totálně vybuchla. Absolutně. Jak jsem vám ukazovala, kdo mě sledujete, tak na YouTube Short nebo tady na Twitteru jste mohli vidět, jak jsem vám ukazovala, že já jsem také chtěla volit klidně třeba někoho z Reform UK, ale neměla jsem možnost, protože kandidátku tady, na kandidáce jsem měla pouze 4 kandidáty, a to konzervativní političku a pak kandidáta za stranu zelených, liberálních demokratů a Labour Party. Takže jsem prostě tam hodila konzervativní političku, která teda to nakonec vyhrála. Mimochodem, já jsem stejně jako Boris Johnson například ve svém okrsku jsme volili policejní komisaře. Tady totiž ještě je, oni se volili jednak zastupitelé, starosta Londýna a těch velkých měst, Manchesteru a podobně, ale zároveň jakoby policejní komisaři. Já bych tomu dala, a což je politická funkce tady, je to něco jako, možná nevím, jestli se to dá přirovnat k funkci šerifa v Americe, ale v Česku takovýhle úřad vlastně nemáme. Je to jakási zvláštní politická funkce, jakoby na úrovni kraje, dalo by se to tak říct ve srovnání s Českem. Je to jako těžko, jakoby hrabství, jo, v podstatě vlastně v rámci hrabství vždycky. A takže ta to teda vyhrála. Nebylo to, takže zapať vám za teda, aspoň ten můj hlas úplně nepropadl, ale já jsem taky Rishimu Sunakovi chtěla vyslat úplně jiný vzkaz. No nicméně on už dostal těch vzkazů dostatek. Za normálních okolností by se teda čekalo, že Rishi Sunak rezignuje. Teď je ale otázkou, protože část strany chce vyvolat tedy jeho rezignaci, hlasování o důvěře, ale část se vlastně hrozně bojí. Absolutně nedokážu říct, co se teda bude dít, protože vždycky všichni premiéři po takovýmhle debaklu nebo všichni předsedové stran prostě vždycky dávali demisi. Takže pokud jí nejpozději v pondělí Rishi Sunak nedá a nebude následovat svého kolegu ze Skotska, skotského premiéra, který rezignoval minulé pondělí, tedy on vlastně moc tak nedobrovolně, oni ho vlastně odvolali tím hlasováním o důvěře, tak si myslím, že konzervativci budou mít ještě větší problémy, než mají. Protože tohle to někteří voliči jim to opravdu dali, jenom jakoby výtku. Ale když Sunak podle mě nemá jinou možnost. I v Labour Party rezignovali vždycky, když po prohraných volbách Ed Miliband rezignoval. To bylo 2015, pak tam byl Jacob Corbyn. Ten poté taky rezignoval, když vlastně dopadli tak, jak dopadli. Sice chvíli ještě jako zůstal oficiálně v té straně, ale to už. Ale oficiálně rezignoval. Theresa May si znova vyhlásila volby, když aby si utvrdila svoji tu Bojo. Boris Johnson musel znova vlastně akorát Liz Truss, no to ani nestihla. A Rishi Sunak vlastně taky nevyhlásil. Takže v podstatě jak Liz Truss, tak Rishi Sunak se berou jako premiéři, kteří ani nemají mandát. Což jako i dost štve dost lidí, protože si je vlastně volí jenom v rámci strany konzervativci. Což je jeden jako z mnoha problémů, který konzervativci vlastně za tuhle dobu mají.
Co tam je ještě jakoby další problém? Nevím, jestli jste slyšeli, Rishi Sunak ještě udělal takovou absurditu, že prostě ohledně migrace, ale to vám možná asi řeknu. No, já vám to řeknu jakoby zvláštnost, já jsem to namlouvala v den voleb, ale pak jsem to video nedala, tak to vám dám do něčeho jiného, zvlášť do videa, to je taková jako usměvná věc, co udělal. Ale to už je jakoby kolem migrace, kolem Rwandy. Oni totiž poslali do Rwandy jednoho slově, jednoho migranta, aby mohli říct, že tam do voleb jeden jako slavnostně přistál. Jo. Takže jeden migrant ilegální, který ho ještě podplatili třema tisícema, aby tam dobrovolně v uvozovkách odletěl tady odtud, aby Rwanda potvrdila, že opravdu z linky Londýn, hlavní město Rwandy, přiletěl první migrant tady. To už potom, jako opravdu, to už se lidi smáli, že Rishi Sunak si dělá z lidí legraci. No a takových věcí je prostě bohužel hodně. Konzervativci, už se říká, že vlastně nejsou konzervativní pravicová strana, respektive, že už to nejsou pravičáci. Proč tenhle ten odklon od pravice a nepochopitelný jakoby dání ruce pryč od voleb ze strany Reform UK je drastický. A vypadá to, že jako kdyby vlastně někdo tady v téhle zemi nechtěl pravicový voliče, kterých je tady docela dost. Na druhou stranu máme tady pravicovou konzervativní stranu, která v podstatě ze svých konzervativních pravicových voličů během pandemie udělala lidi, kteří vlastně žijí doma, prostě jsou doma, dostávají peníze za svůj zavřený biznis, za to, že nejsou v práci, dostávají vlastně za to kompenzace, že jsou v jakýsi karanténě. No tak samozřejmě lidi si zvykli a bohužel asi i dost pravicových voličů. No a teď, když jim něco vlastně obdobního, a teď samozřejmě chtějí v tom pokračovat, a to jim nabízí Labour Party, která ještě navíc se tváří, že teda bude levicová, teda pravicová, a Keir Starmer, což je vlastně zřejmě budou zcela jistě, už skoro bych řekla, budoucí premiér, tak je v podstatě takový David Cameron. Čili, abych tak řekla, konzervativní liberál, který nějakým způsobem umí celkem slušně mluvit tak, aby mu rozuměli levicoví lidé, levicoví voliči, promiňte. Já jsem totiž nejdřív po volbách přemýšlela, jestli tohle, to, co se stalo teďko, jestli to je nějaká bouda na pravicový voliče, protože jsem si říkala do prčic. GB News, celou, alias jako Fox News tady místní, celou dobu tlačí na konzervativce, ukazuje jejich chyby, co dělají kolem migrace a dalších věcí. A v podstatě to vypadalo dobře, jakože je chce diskreditovat, teda tak jim toho moc neodpustili. V některých věcí jim pomáhali, v některých ale ne. A říkali jste si, OK, tak oni nahání ty lidi Reform UK. Není to asi úplně jako OK, ale budíš. A teď najednou ta Reform UK, kam oni teda naháněli ty lidi, tak ona najednou nevytvořila, nepostavila kandidátky, nemá v těch lidí, nemá, sice jí raketově stoupají procenta, už měla až kolem 16 plus nějakých 10 dalších, 10-20 dokonce by měla, kdyby se tam do jejího čela vrátil Nigel Farage, což já osobně začínám považovat za absurdní, protože pro něj je daleko výhodnější, když dělá práci, kterou v současné době dělá, je to pro něj finančně extrémně několikanásobně výhodnější, má daleko víc peněz, než by měl i jako premiér. Navíc v téhle době, kdy politici v podstatě jsou velmi okleštění různými pravidly a různými ještě víc úřednickými šimly, než to kdy bývalo, tak byl asi blázen, kdyby tu zemi chtěl vést. Takže pravicoví voliči byli ještě jakoby zdůrazněny chyby pravicové vlády, která už vlastně pravda pravicování nebyla, naháněný teda k Reform UK, která ale neotevřela stavidla a nevzala si ty lidi, jo? Takže neotevřela dveře, jo? Oni je nahnali před barák a ona neotevřela dveře, aby mohli stoupit dovnitř. No takže ty voliči zůstali na ulici. Hodně hlasů docela získali i nezávislí kandidáti, tak je pravda, to taky, když mohli lidi, tak volili tuhle variantu. No a ty, co jsou teda konzervativní, tak ty se vzal ten Keir Starmer. Takže ty teďko budou u Labour Party a plus takový ty, co nechtěli úplně do k tý středolevicový, která teda najednou cituje Margaret Thatcher, tak jsou najednou teda, nebo jsou u těch liberálních demokratů. Teď si popovídáme kratince o Labour Party a liberálních demokratech. Protože takhle to vypadá, že byli podvedení pravicoví voliči. Ale
Když jsem o tom celou dobu přemýšlela celý víkend, tak jsem si říkala, ale co když to tak není? Co když jsou naopak podvedení levicoví voliči? Možná je to celý jinak. Takže pojďme se na to ještě podívat z druhého pohledu, aby jsem ukázala všechny pohledy. Mluvila jsem s lidma, kteří dřív třeba byli brexitáři, což je docela zajímavý. A ptala jsem se teď, co říkáte těm volbám, jak to dopadlo. A Reform UK, a já vám ty rozhovory postupně, když tak musím to stihnout nějak přeložit. A v podstatě oni už oni nepovažují Reform UK za skutečně reformní stranu, proto se také nepodařilo Reform UK postavit ty kandidátky, protože ty brexitáři, který třeba hodně pomáhali Brexit Party v regionech, tak vlastně najednou, jednak tehdy na ně udělali podraz konzervativci, který jim vykradli ty regiony, přetáhli jim ty kandidáty. Ale zároveň teďko hodně z těchto lidí už ani nechce za Reform UK dobrovolně kandidovat nebo prostě tam jít, protože nepovažují za skutečně reformní stranu. Mají pocit, že jsou pouze jenom nějakou trošku lepší variantou konzervativců a domnívají se, že jsou opět součástí establishmentu, stejně jako paradoxně GB News, což je docela jako zajímavý a ten pohled vám přinesu zvlášť. Nechám vám prostě ten rozhovor tak, jak byl, abyste pochopili, a já z toho vybírám jenom kousky, pro ty z vás, kdo chcete celý kontext. No takže i brexitáři se odklání a říkám, no a co teda, jako kdo všechny ten mainstream jsou to, tak Labour Party už není levice, tyhle ty taky ne, protože Keir Starmer z toho dělá v podstatě pravici. A oni přichází do Workers Party, ta pro ně začíná být daleko zajímavější, je to malá strana, ale zdá se, že k ní budou postupně inklinovat levicoví voliči, protože, to je zajímavé, levicoví voliči se totiž také velmi, ti skutečně levicoví, se cítí zrazení, protože mají pocit, že Keir Starmer z té strany vlastně dělá více středovou a zároveň prostě levičák nebude poslouchat, že cituje šéf levicové strany Margaret Thatcher a říká, že je patriot. To je prostě pro mnoho z nich problém. Ten patriotismus ještě tolik ne, ale tohle ano. Plus ještě další věci. Levici hodně vadí, že Keir Starmer chce víceméně pokračovat, být trochu opatrněji v nastaveném přístupu negativně vůči Rusku a negativně a přátelsky vůči Izraeli. To je pro ně taky hodně, i pro Angličanů. Mimochodem to už začíná být jako problém levicových. Takže tam je jakoby další ještě pro ně nějaká jakoby zarážka, dokonce i pro ty brexitáře, kteří třeba potom to zmiňují a tak. A brexitářům tohle to zase vadí u Reform UK, protože tam má vlastně obdobný přístup. V podstatě to též jako Labour Party. V tomhle smyslu. Byť trošku, no ale vlastně obdobný. V podstatě to zjednoduším takhle. A to začíná být pro ně problém. No, zatím teda ty takhle. Hlavní jméno, který teď vám budou, když přijdete do Británie, zeptáte se, kdo je podle lidí lídr levice v tuhle chvíli skutečné, tak vám neřeknou Keir Starmer, ale řeknou vám George Galloway. Takže ještě jednou bych vám chtěla říct, zapamatujte se jméno George Galloway. Myslím si, že v budoucnu bude čím dál víc slyšet a přesáhne i hranice nejen mainstreamu, ale prostě si ho zapamatujte. Teďko to řešit moc nebudu. Je to poslanec, který se vrátil, založil Workers Party v roce 2019, už jsem o něm taky mluvila. Ale myslím si, že začíná být velkým fenoménem něco jako byl kult Jesse Corbina, který už teď, o kterém je slyšet míň, a on ho nahradí a možná, že i více. Je mladší, je víc plný sil, takže asi kolem 50 mu je. Takže myslím si, že to do budoucna bude ještě hodně zajímavé Británii, protože, a to si totiž myslím, a tak to vyplývá, hodně levicových voličů udělalo teď kompromis s Keirem Starmerem, ale zdá se, že hodně z nich se cítí zrazených, protože mají pocit, že tu stranu nevede levičák, ale liberální pravičák. Zdá se totiž, že vlastně možná proto najednou tady neexistuje poptávka pro Reform UK taková. Teď nemyslím ze strany lidí, ale ze strany sponzorů, takhle to možná řeknu, protože sponzorům zřejmě stačí politickým
Oni potřebují zjevně mít tam někoho, kdo bude, kdo uklidní masy levicový, ale zároveň bude dělat pravicovou politiku. A zdá se, že tou osobou skutečně bude Keir Starmer. Což bude ale zrada, jestli to tak je, tak to znamená, že to bude zrada na levicové voliče. A to, co vypadá jako zrada na pravicové voliče, tak vlastně paradoxně to bude obráceně. Čili možná, že se pravděpodobně se dočkáváme toho, že konzervativní vláda pravicová, která se vlastně už ani nechovala jako pravice, ale chovali se no vlastně spíš jako konzervativní levice a paradoxně konzervativní levice se teďko bude chovat možná jako konzervativní levice s lehkým přesahem k liberálu. Je dost možný, já vím, že to, co říkám, zní možná dost děsivě nebo až možná absurdně, ale to, co prostě slyším od lidí, to, jak oni to vnímají a tohle to jsem z toho dala dohromady a i celý víkend, co jsem o tom přemýšlela plus mluvila s lidma, tak mi tohle to tak nějak z toho se dostalo zpátky. Co mě trošku vyděsilo třeba, byl ten nástup těch liberálů, protože liberálních demokratů, protože spíš mám pocit, že lidi už jsou jakoby toho woke, přejedený, předspaný, ale jim to na nervy. Ale s liberálníma demokratama se taky dějou trošku zvláštní věci, protože mi přijde, že ono někteří totiž, tam je sice jakoby takové jádro, to hyper woke, ale pak jsou, ale to je potom třeba i třeba u Labour Party a tak, a ještě jsou i jinde. Ale oni začínají se chovat vlastně velmi konzervativně. Trošku jako český piráti, víte, český Piráti se taky vlastně poslední dobou chovají velmi konzervativně, jako myslím stranu pirátskou. Když se srovnám třeba se Stanem, tak já jsem třeba předpokládala, že takový ty dramatické věci bude dělat třeba Ivan Bartoš, jo? Takový to vyvěšování Putina někam tam na ministerstvo a na budovu, ale on to dělal Vít Rakušan, že? Který šel z toho Stanu, který byste považovali za ten tradičnější, za ten konzervativnější a takhle nějak to vidím i tady, že ty liberálové začínají být víc konzervativní a čili ty lidi se u nich cítí víc v bezpečí a hlavně některý liberálové se trošku, liberální demokrati se potom po tlaku teda jejich voličů postavili i za některé ty US zóny, to jsou ty bezemisní zóny v Londýně. A dokonce někteří potom deklarovali, že budou, a teď se vrátím ještě naposled, zakončím to u voleb v Londýně. Vy, jak už víte, tak vyhrál po třetí, obhájil mandát Sadiq Khan, liberální Labour poslanec, teda poslanec, politik. A Susan Hall, konzervativní politička, jeho protikandidátka, prohrála. Její projev byl hodně zklamaný a smutný. A tam bylo zajímavé, že právě i některý liberální demokraté deklarovali, že ji budou volit, protože nechtějí Sadia Kána, protože i na ně potom už byly některé ty věci jako docela dost a vadilo jim to. A líbilo se jim, jak se patrioticky zastala vlastně těch lidí. Já si myslím, že totiž i liberálové začali uvědomovat, že lidi začínají být trošku jako patrioty. Dokonce i ty migranti, jako by i někteří migranti, že jsou jako patrioti. Proto mi přijde, že někteří liberální demokrati trošičku mění jakoby svůj styl, takže ono i ten takzvaný masakr konzervativců, ono vlastně totiž, i když jsem četla ty programy těch různých kandidátů komunálních, tak třeba liberální demokrati vlastně, oni vystupují, oni jako nejsou takový ty, co někde ječí na barikádách, oni vlastně komunikují velmi střídmě, konzervativně, tak oni vlastně už nemusí, protože tu základní agendu nastolili, tu woke, takže už jakoby asi nemusí. Čili oni působí v podstatě jako teď taková klidnější síla, proto je asi vlastně volili. Dokonce se právě někteří z nich pod tlakem teda svých voličů zastali právě toho rozšiřování těch nízkoemisních zón v Londýně a dokonce volili Susan Hall, který to ale nestačilo, protože zase někteří konzervativní voliči předběhli a volili Kána. Prostě co na to říct, no. Takže takhle skončily volby v Londýně. Hodně konzervativců to komentovalo s tím, že teda Council London prostě Londýn v podstatě končí pro konzervativce tímto, což je asi pravda. A kriminalita Sadiq Khan s ní, to je velký problém, protože Sadiq Khan s tím moc nedělá knife crime, prostě zločiny nožem a tak.
On se vždycky jako pohorší, on se vždycky jako tváří, jak se mu to nelíbí, ale v podstatě nic proti tomu nedělá. A proti i dalším věcem, i ty palestinské protesty kvůli němu vygradovaly daleko do horší verze, než museli nutně, protože se to podle mě i dalo nějakým způsobem ohlídat tak, aby to bylo jenom nějak jako v rámci normálních protestů a ne, aby se to vymklo kontrole. A tak dále, což taky i to byla třeba taky věc, která vadila liberálním demokratům, protože ti automaticky jsou vždy na straně židů a v tomhle bodě proti, no prostě řekněme to takhle, na straně židů, tečka. A tam jim vlastně vadilo taky, že ty protesty nechal to. Takže ono je to trošičku ještě takový složitější se všema těma stranama a tak, ale v zásadě to zůstává tak, že já vlastně nevím, co si o tom mám myslet, protože na první pohled to vypadá jako obrovský debakl pravice, minimálně pravice konzervativní, ale a jako vítězství levice a liberálů, ale levicových liberálů a přeběhlých pravicových liberálů, ale zdá se, že to bude asi vítězství pravicových liberálů ve výsledku. To, co se teď děje. Já říkám děje, protože to je proces, protože za chvíli budou volby, kdy to už je v podstatě jednou. To už bude vlastně už jenom taková tečka. To už je v podstatě fuk. Ale to bych asi řekla, že Británie bude pravděpodobně to tak bude teďko. Osud Británie pravicově liberální a s tím, že se jakoby budou uklidňovat levicově konzervativní voliči tím, že jako všecko v pořádku. To si myslím, že teďko bude budoucnost pár let Londýna. A Británie celý. No, ale možná, že se pletu, doufám. Jestli je to za mě dobře, no myslím si, že levicoví voliči, někteří už tohle avizujou a nelíbí se jim to, protože to budou jako podraz na sebe a bude, podle mě ta skupina se bude zvětšovat, bude to plus pro Workers Party a levici, takovou tu skutečnou levici. Zároveň budou naštvaný pravicově konzervativní voliči, kteří vlastně budou mít pocit, že ztrácí tu pozici a jakousi jistotu, což je taky reálná věc. A myslím si, že ve výsledku nakonec možná budou naštvaný vlastně všichni, i levicoví liberálové, i pravicoví liberálové. Myslím si, že ve výsledku to nakonec nepovede vůbec k ničemu dobrému, protože to bude strašný žonglování. To, co čeká Keira Starmera, bude obrovský žonglování a Londýn pod Sadiem Khanem se každým rokem zhoršuje, protože on neumí řešit problémy. A jedno, jako jestli kriminalitu nebo nízkoemisní zóny, všechny další věci, způsob, jakým on ty věci dělá, spíš žene jakoby do záhuby, bych řekla, než a ten způsob, jo, ta myšlenka někde je dobrá, tak jako čistější vzduch v Londýně, no proč ne, ale prostě způsob, jakým se to dělá a vnucuje těm lidem a porušují vlastně sliby předchozí a tak dál. No, nechám to otevřený, prostě asi tak. Když tak se mě ptejte, co chcete a tak a co byste chtěli ještě konkrétně vidět. Hezký den vám přeju do Česka. To je asi všechno, co k tomu chci říct. Hezký den vám přeji Janina z Londýna.